Zdravím všechny fotbalové fanoušky a vítám vás v dnešního videa ze hry FIFA 19. Dámy a pánové, dneska se podíváme na další čtvrtfinálový zápas na mistrovství světa žen. Uznáme první semifinálovou dvojici, tím je Anglie a Spojené státy americké. Ty včera porazili vlastně domácí Francii 2-1, takže vlastně hostitelský celek už skončil na turnaji ve čtvrtfinále a Američanky pokračují dál v obhajově titulu. Co se týká dnešního zápasu, tak máme na programu od 15 hodin souboj Itálie proti Nizozemsku, no a potom večer se uzavře čtvrtfinálová část zápasem Německo proti Švédsku. My se podíváme teda prvně na tenhle ten zápas Itálie proti Nizozemsku, oba dva týmy si myslím, že se zatím úspěšně procházejí tímhletím turnajem. Nizozemky ty dokonce ještě nestratili ani bod, ještě neprohrali, vlastně mají 4 vítězství za sebou. Italky ty vlastně na tom jsou docela dost podobné, ne, akorát že oni prohráli s Brazílií jednou, ale vlastně jinak další zbylé 3 zápasy zvládli. Takže zatím si myslím od obou dvou týmů hodně úspěšný turnaj. No uvidíme, jak si dneska poradí tyhle ty dva celky s tím, kdo bude vlastně nakonec postupujícím týmem do semifinále. Já jsem si rozhodl teda, že budu hrát za Italy, nebo teda ne Italy, ale spíš za Italky teda. Tak, základní sestava je následující. Giuliani je v bráně, v obraně potom Bartoli, Linari s kapitánskou páskou Gama a Giovanni. Záloze Mauro, Bergamacci, Giuliano, Sernoia, Bosance a na hrotu útoku Girelli. Ještě náhradnice Marcinelli, no Marcitelli, Tuseri, Simini, Gali, Fusetti, Rosucci, Giacinti a Sabatino ještě na hrot útoku. Tak, já myslím, že se můžeme rovnou vrhnout na dnešní zápas, dámy a pánové. Jsem velice zvědavý, vlastně jak jsem natáčel ten první zápas nizozemských hráček na tomhletom turnaji proti Japonkám, tak to byla neskutečná bitva. Když jsem nakonec úspěšně dotáhnul kdyby Nizozemky do čtvrtfinále, tak uvidíme, jak se dneska bude tenhle ten zápas vyvíjet. Itálie, Nizozemsko. Souboj dvou hodně tradičních a hodně fotbalových zemí. Italové i Nizozemci mají fotbal velice rádi a budou dneska chtít určitě podpořit svůj tým, vidíte, stadion je narvaný, takže jsem zvědavý. Tak a teďka nesmí samozřejmě chybět státní hymny. Tak samozřejmě oba dva týmy by chtěli postoupit do semifinále, ale ta bohužel tam může jenom jeden. A uvidíme, kdo to dneska bude, jestli Itálie nebo Nizozemsko. Můj tip je, že spíše vyhrajou Nizozemky, ale uvidíme. Myslím si, že by to mělo být, ano, na ČT Sport 15 hodin. Tak tady máme sestavu Itálie, rozestavení 4-3-3. A ještě si v rychlosti ukážeme sestavu Nizozemek. European Championships, World Cups. It's a very exciting development and there's no doubt that the standards are going up with the intensity. Potom vlastně ten večerní zápas Německa proti Švédsku je taktéž na ČT Sport. Tak a tady je základní sestava Nizozemska. Venendal v bráně, Lunteren, Graf, Bloodworth, Van S. Grenen, potom tam byla ještě Marten, Spitze, Van de Donk, Miedema a pak tam ještě byla jedna hráčka, tu jsem nestihl, každopádně zápas už nám začíná, Bergamacci hned ztrácí balon a Nizozemky můžou jít okamžitě dopředu, jenomže ani jim se nepodařilo
Přihrávka a pozor, tady Bergamačí, jenomže zase přišla rychle o balón. Tak teďka souboj. A pozor, tady se nabízí možnost pro Miedemu, jenomže nakonec míjí bránu. Tak, Italky rozehrávají od své brány. A pozor, další ztráta, znovu to byla Bergamačí, tak ta zatím nemá úplně nejlepší start do zápasu. Každopádně Italky to zvládly. Špatná rozehrávka teďka. Pan De Dong teďka taky dost riskantní. Každopádně Nizozemkám to vyšlo. Martens, Grenen, střela, kterou ale kryje v pohodě Giuliani. A pozor, teď špatně ale rozehrála a je z toho gól. Nizozemky otvírají skóre dnešního zápasu. Italská golmanka špatně rozehrála. A myslím, že by to měla být Martens, která otvírá skóre už v 10. minutě. Ale ještě radši si to necháme potvrdit. Je to tak, Martens je střelkyní úvodního gólu. Chyba v rozehrávce. Myslím, takhle tak špatně rozehrála italská golmanka. A je z toho gól na 1-0. Tak Nizozemky rychle vedou. Italky zatím... Podívejte se sami, teďka další nepříjemná ztráta. Nizozemky jsou hodně nepříjemné při napadání. Zatím to Italkám hodně stěžují. Tak teď možná Itálie by mohla něco vymyslet. Bartoli. A podívejte se, tady se nabízí spoustu prostoru pro Itálii. A je z toho vyrovnávací gól na 1-1. Teďka zase naopak zaspala nizozemská obrana. A je to rychle vyrovnáno. 1-1. Mauro se na pravém křídle uvolnila. A dokázala vyrovnat. Tohle to byla rychlá akce Nizozemek. Podívejte se, tady spoustu prostoru Italky toho dokázali hned využít. Krásná střela, nechytatelná pro nizozemskou golmanku. No a máme teda rychle srovnanou, po 5 minutách jsme se dočkali druhého gólu. A je zatím výsledek 1-1. Tak Bergamačí teďka krásně našla svoji spoluhráčku, Mauro. Ale zase Bergamačí se dneska nedaří moc u toho zpracování, teďka ale vybojovala balón. A Bergamačí její střela, která ale končí vedle. Tak teď si mohla trošku spravit zatím tu reputaci, ale tam byla teč. Takže by z toho měl být drohový kop pro Itálii nakonec. Busan se asi vzal na starost rozehrávku. Teďka už ale u míče Martens. Tak Nizozemky teď můžou rozjet svoji akci. Italky jim ten gól nabídli. Docela zadarmo vlastně. Italská golmanka zachybovala. Teďka se ale vedla daleko lépe při rozehrávce. Tak Giuliano. Na pravé straně má zase Mauro. Její centr, který byl přetažený, a to asi italská hráčka ani nestihne na hrací ploše. Nakonec to přece jenom stihla ještě. Tak centr, který končí na hlavě nizozemské hráčky. Tak teď pěkná kombinace, jenomže Fanes si poradila. Tak Bergamačí. Ale tahle ta přihrávka, teď si nerozuměli italské hráčky. Martens u míče. Mauro. A je Girelli. Může vystřelit, nakonec její střela byla nebezpečnější, než by jsme možná čekali. Ta napřáhla z docela dost velké dálky a podívejte se. Opravdu centimetry chyběly k tomu, aby Girelli zamířila přesněji.
Takhle tak těsně minula levou tyč. No spíše pravou tyč. Nizozemské golmanky. Tak teďka Nizozemky zase můžou vymýšlet něco zajímavého. A pozor, co se tam stalo. Vypadá to na nějaký faul a standardní situace pro Nizozemky. Hodně nebezpečná. 35. minuta. Teďka mají Nizozemky dobrou šanci nakonec. Špatně zahraná. Standardní situace ze strany Itálie, protože ta hlavička byla nedůrazná a málem z toho byla tragédie pro Itálii. Tak teďka Nizozemky, Spitze, Martens, Van de Donk, to je znovu Martens. Teď bych řekl, že to možná byl offside, ale pozor teďka na to. A teď už zase Italky můžou jít dopředu. A pozor, teď se otvírá zase prostor na break Bosancea. A šance je nakonec, je z toho dobrá možnost. Sernoja ale míjí bránu. Tak to je škoda pro Itálii, protože teď měli další šanci Italky. A zase těsně minula bránu. Podívejte se, ten míč se stáčel nakonec. Chytil špatnou rotaci pro Itálii, protože se stočil nakonec mimo tři tyče. Girelli, tam byla ale sama Bosanca, ještě málem vybojovala míč pro svůj tým, ale nakonec toho bude pouze out pro Nizozemky. Renen. Sernoja sice zachytila balon, ale ten se od ní odráží do zámezí. Nizozemky se ještě snaží vymyslet nějakou akci, aby znovu si ujali vedení. Ty to udělali pěkně. Gama nakonec od hlavičku. A co se děje? Že by z toho byla další standardka? Je to tak, Nizozemky budou rozehrávat standardní situaci. Už máme nastavený čas. Italky to ale teďka zvládají. Ještě Grenen. Nizozemky stále u míče, teďka tlačí své soupeřky. Giuliano zvládá tuhle situaci, i když špatně rozehrává. Tak už nám běží nad rámec. Hrací doby, teď tyč zachraňuje Itálii. Tak a tím končí první poločas, dámy a pánové. Tak myslím si, že jsme viděli dost šancí, dost pěkných akcí. Viděli jsme dva góly, zatím ten první poločas má tempo a má grády. Opravdu děvčata z obou dvou týmů se do toho pustili hned od samotného začátku. Je sami, že už v 10. minutě vedli Nizozemky 1-0 díky Martens, jenomže Mauro za 5 minut dokázala vyrovnat. A máme teda zatím skóre 1-1. Podívejte se sami, zatím teda na střely vedou Nizozemky 5-4, střely na branu teda 2-0. Ale Italky z 0 středali jeden gól, to je zajímavé. Držení míče 51-49 pro Nizozemky. Rohové kopy tam zatím vedou Italky 1-0. Na fauly taktéž Itálie vede 2-0. No a co se týká gólu, tak Martens vlastně otevřela skóre v 10. minutě a potom v 15. minutě vyrovnala Mauro. Takže zatím skóre 1-1. Druhá půle bude o to zajímavější, že se rozhodne snad o tom, kdo nakonec postoupí do semifinále, anebo jestli se dočkáme ještě prodlouženého času. Záleží na obou dvou týmech, jak se s tím nakonec poperou. Bosanca každopádně táhne první útok ve druhém poločase ze strany Itálie. Střela, která je zblokovaná. Tak teď bych řekl, že tam byl faul nizozemské hráčky, každopádně rozhodčí si toho taktéž všimla. A Italky mají míč u svých kopaček, teď špatná rozehrávka, hodně zbrkla. Výborně Bartoli zasáhla, jenomže Van den Senden ještě může pokračovat s míčem u kopačky. Centr, který nakonec Gama si špatně zpracovala. Bude z toho rohový kop pro Nizozemsko. Tak centr do pokutového území. Italky ho odvrátili, ale ještě je tady možnost pro Nizozemky, výborný blok teď.
A pozor střela, jenomže Giuliani si s ní poradila. A Itálky teď můžou jít dopředu. Bosancea, tady je Cernoia. Bergamacci. Ještě Mauro udrží balón, tam bych řekl, že zase faul, ale hra pokračuje. Přetažený centr, tady bude Cernoia. Tak Nizozemky teďka drží balón. A teďka si nerozumějí Italky a zazdílí tuhle tu šanci. Tam se otvíral prostor pro hráčky modrém. Teďka sprinterský souboj. Nakonec ho zvládli Italky. Teďka hodně nekomfortní situace pro golmanku Itálie, ale ta to zvládla. A pozor, teď špatná rozehrávka a tady vzniká možnost 2-1. A je to nakonec gól, Nizozemky vedou 2-1. Tak tam přišla chyba ze strany Itálie a Nizozemky znovu vedou. Tak špatná rozehrávka teďka, podívejte se, a tam vzniklo přečíslení 2-1. Nakonec to Nizozemky zvládli a Van de Dong zase vrací vedení Nizozemkám. Tak uvidíme, co Italky na to. Rosucci. Teď pěkně našla Girelli. Tady je Mauro. Nakonec z toho bude rohový kop. Bosancel se ho vezme na starost. Bartoli. Nakonec by to měl být míč. Aha, tak nakonec pro Nizozemky teda, ale mně teda přišlo, že spíš to měl být míč pro Itálii. Teďka zbrkla rozehrávka italské hráčky. Každopádně Nizozemky budou rozehrávat. Teď špatně ale rozehráli. Mauro, tady je možnost pro Bosanceu. Její střela, která byla zase zblokovaná. Tak Italky teďka. Linari. Rosucci. Její střela, která ale neměla razanci. Ani nizozemská golmanka v pohodě kryje. Tak tady je Martens. Teďka možnost pro Nizozemky. Miedema. Její hlavička ale končí mimo. Tak Van de Dong odchází, právě střelkyně toho zatím rozhodujícího gólu. Tak teďka rychlá rozehrávka Itálie, podívejte se, Mauro. A pozor, tady je možnost pro Itálii, jenomže střela, která nevyšla italské hráčce, tak to je škoda, protože ta akce byla skvěle rozehraná ze strany Itálie a jenom to zakončení teďka chybělo k tomu, aby Italky se dostali do vyrovnání, ale bohužel pro Itálii to nepřišlo a Nizozemky stále vedou 2-1. Tak teď bych řekl, že to byl offside nizozemské hráčky, ano, je to tak? Italky budou rozehrávat. Blíží se nám 80. minuta, zatím skore stále 2-1 pro Nizozemsko. Tak a teďka Italky už zase můžou jít dopředu. Bartoli. A tam bych řekl, že jasná kosa. Italky ale ještě pokračují ve hře. Mauro se dostává až do pokutového území. Její střela bohužel pro Itálii. Zase končí v náručích nizozemské golmanky.
Tak Itálie, teďka v šanci Mauro. Oh, a tam byla jasná kosa teďka. A Mauro si nejspíš vyslouží žlutou kartu, je to tak. Tak Italkám už moc času nezbývá. Nizozemky posílají balon daleko od své brány. A teď škoda téhleté rozehrávky, to už asi je konečná. Přece jenom ještě možná Itálie zkusí nějakou šanci, už to nestihne. A Nizozemky postupují do semifinále mistrovství světa žen. Itálie se loučí s tímto turnajem. A bohužel pro Italky tohleto putování turnajem končí. Odvedli dneska slušný zápas, ale udělali pár chyb. Hlavně v prvním poločase měli tam šance, ale to samé i Nizozemky. Myslím si, že to byl vyrovnaný zápas a nakonec rozhodl asi o něco lepší tým, ale Italky se taky rvaly. Udělali chyby, hlavně teda ten první gól, to byla chyba, a při tom druhém gólu taktéž chyba v obraně. A Nizozemky toho dokázali využít a potrestat. Vidíte sami, že statistiky jsou dost vyrovnané. Střely teda 10-10, střely na bránu 2-5 pro Nizozemsko. Držení míče se nakonec přehouplo na stranu Itálie, 51-49. Rohé kopy 3-1 pro Itálii. Viděli jsme i dost faulů, nakonec jsme viděli dvě žluté karty, jedna na straně Itálie, jedna na straně Nizozemska. Tak a tady máme události dnešního zápasu. 10. minuta Martens otevřela skóre, 15. minuta potom Mauro dokázala vyrovnat a v 65. minutě Van de Dong dokázala nakonec svým gólem posunout Nizozemsko do semifinále mistrovství světa. V 90. minutě potom ještě dostali Mauro žlutou kartu a Berenstein. Takže jsme viděli i dvě žluté karty. Tak co se týká hodnocení hráček, tak tam Giuliano dostala 8,8 a 7,9 Mauro, 7,5 potom Sernoja a Bosancea a to je tak nějak vše ještě na straně Nizozemska. Tam Martens dostala 8,2, 8,6 Spitze a 8,8 Van de Dong. Tak máme tu ještě nějakou hráčku nad 8, myslím, že ne, ještě Motom Van den Senden 7,5 a Grenen 7,5 a 7,6 ještě Bloodworth. Tak jo, dámy a pánové, na třetím čtvrtfinále teda by postupovalo u mě Nizozemsko, uvidíme dneska odpoledne, jak to dopadne mezi Italkami a Nizozemkami. Já věřím více Nizozemkám, ale uvidíme, Italky si myslím, že se budou rvat o ten postup do semifinále. Každopádně vám děkuji za shlédnutí tohle videa, za případné lajky a komentáře či odběr. Mějte se fajn a uvidíme se u ještě dnešního zápasu mezi Německem a Švédskem. Čau.